jste určitě poznali, že to překvapení byli další dva zpěváci, jinak muzikanti cymbalové muziky Notečka, Radim Kočár a Moje želízko v ohni, Ondřej Kober. No, klidně zapleskejte úplně jako klidně. Já když mám moderovat, tak jako ráda prokládám ty vstupy nějakýma vtipnýma historkama, nejlépe ze života krůžku. Přede mnou už nikdy všichni nechtějí nic říkat, jo? Já tam dojdu a je bacha kobrová, ona by něco bonzla. Je pravda, že jsou ukecaná. Teď jsem nevěděla, jak uvést tady toto další duo, kdy budou vystupovat dva Radkoviči, Martin a Broněk. Naštěstí se tady objevil bratr pana Martina, Miroslav, který normálně nosí růžky, naštěstí dobře skované, a poradil mě, ty poslouchaj, v poslední době má Broněk přezdívku Jura Klásek, tak klidně ohlas, jsou to Radkoviči, Martin a Jura Klásek. Takže prosím na pódium a kače na divoká. A ještě nejlepší je, že vůbec nevím, o co jde. To buď rád. Oh,
takovém tom domácím pásmu, kdy vystupovala dueta převážně z Charvatské. Vítám přespolňáků z Lanžota, jsou to pánové Petr Cypris a Milan Prajka, kteří nám zaspívají smutnou písničku Forman Jan. You saw.
jedno oko nezůstalo suché. A na závěr duet se nám přijdou svěřit chlapci z Prušánek se svými rodinnými trably. Pan Josef Ševčík a pan Zdeněk Bém nám zaspívají písničku Proč vy mě, tatíčku, nerád máte. Zazněla, ale jak bývá zvykem, v tomto programu vystoupí také celý slovácký krůžek Charvačané, který je organizátorem této krásné akce, takže zvu jak ženy, tak muže na pódium s jejich pásmem Hošije.